These are unidentified aerial. We just do not have straight answers on what we're seeing. We're all going against the wind. The wind's 120 knots to the west. Když v květnu 2023 odtajnil Pentagon záběry ukazující celou řadu incidentů, během kterých se piloti setkali s neznámými letajícími objekty, tak znovu otevřel starou debatu, jestli existuje mimozemský život a všechny s tím spojené otázky. Jde o věc, která lidstvo už dlouhou dobu fascinuje, ale zatím se na ni nepodařilo nalézt jasnou odpověď. Bohužel ani ty zmíněné záběry nemohou ale sloužit jako přímý důkaz, protože ze své podstaty ukazují jen neznámé objekty, které mohou být prakticky čímkoliv. Od špionážních zařízení jiných zemí až pochyby techniky nebo optické iluze. Víme s jistotou jen to, že nevíme, co jsou tyto objekty zač. Nicméně zajímavější než samotné odtajnění těchto záběrů je to, že je vlastně vůbec nepotřebujeme k tomu, abychom mohli říct, že ve vesmíru téměř s jistotou nejsme sami. Protože i když stále nemáme žádný přímý důkaz o mimozemském životě, matematicky je téměř 100% jisté, že někde existuje. Už víme, že počet obyvatelných planet v naší galaxii je zhruba 300 milionů. Na části těchto planet může vzniknout život. Část tohoto života se vyvine v inteligentní druh. Část těchto druhů se vyvine v technologickou civilizaci. Podle takzvané Drakeovy rovnice, matematického výpočtu pravděpodobnosti, který sformuloval americký astronom Frank Drake, je v podstatě jisté, že vesmír je, byl nebo bude osídlený miliony až miliardami různě vyvinutých civilizací. Jediná další věc, kterou kromě obyvatelné planety potřebují, je čas. miliard let, abychom byli konkrétní. To je čas, který je momentálně nejpřesnějším odhadem stáří vesmíru. Toto číslo je pro naši otázku důležité, protože čím starší vesmír je, tím pravděpodobněji v něm sídlí druhy, které překonaly všechny strasti a rizika a stihly se vyvinout v technologické civilizace. Lidstvu trvalo skoro 200 000 let, než vynalezlo kolo. Od tohoto vynálezu pak zhruba 6 000 let, než se objevilo první auto, od kterého uplynulo jen 83 let po první přistání na měsíci. Nicméně dnes už díky stále se vyvíjejícím technologiím najdeme i takové hvězdy, jako je HD 140283, jinak přezdívaná jako Metuzalém, která tento odhad trochu narušuje. Je totiž zvláštní tím, že by podle výpočtu měla být starší než 13,7 miliardy let. Tedy ano, starší než odhadované stáří celého vesmíru. Samozřejmě jako první možné vysvětlení se nabízí, že došlo k chybám ve výpočtech její hmotnosti nebo stáří, ale také by to mohlo znamenat, že vesmír je jednoduše starší, než si myslíme. Jeden z nejnovějších modelů, publikovaný Otavskou univerzitou, ukazuje, že by vesmír mohl být starý až 26,7 miliard let. Tedy skoro dvakrát tolik, než jsme si mysleli. To celé znamená jedno. Věci, které o vesmíru víme, jsou pořád dokola podrobovány různým testům a revizím a ten monumentální rozsah všeho, co naopak nevíme, si plně uvědomujeme. A ať už by byl vesmír starý 13 nebo 26 miliard let, v obou případech nejspíš jde o naprosto dostatečnou dobu pro vyvinutí technologicky vyspělé civilizace. Jak ale taková civilizace vypadá? Jak se chová? Co jsou její plány a ambice? A hlavně, jak by nás vnímala? Vzhledem k tomu, že se lidstvu zatím tyto otázky zodpovědět nepodařilo, a to tedy rozhodně ne z toho důvodu, že bychom se nesnažili, tak lidem nezbylo nic jiného, než zkusit přijít s vlastními hypotézami. V populární kultuře se během posledních dekád začaly objevovat různorodé příběhy o kontaktu mimozemských civilizací a jejich příchodu na Zemi. Některé vyobrazují naše strachy, jiné ale naopak ukazují mimozemské druhy jako přátelské. Všechny tyto filmové a knižní představy mají ale určitý základ v tom, jak na možné mimozemské civilizace nahlíží věda skrz konkrétní optiku založenou na matematickém výpočtu. V jádru odpovědi na otázky mimozemského života se nachází hypotéza, se kterou před 60 lety přišel ruský astrofyzik Nikolaj Kardašov. Ten byl v 60. letech součástí sovětských snah o nalezení mimozemské civilizace a shodou okolností se v této době zvýšila také celosvětová spotřeba energie o zhruba 4%. Kardašova tento nárůst zaujal a během svých výzkumů navrhl hypotézu, jak by šlo zařadit úrovně vývoje potenciálních mimozemských civilizací právě podle toho, jak dokáží zužitkovat dostupnou energii.
Typ 1 na Kardašovově škále je civilizace, která dokáže zužitkovat veškerou energii a zdroje své vlastní planety. Říká se jí proto také planetární civilizace. Dokáže zpracovat a využít ekvivalent energie až 400 biliard wattů, to je 4x 10 na 17. Tuto energii a suroviny by taková civilizace získávala ze štěpení, fúze a obnovitelných zdrojů. Mezi to se řadí například veškeré sluneční světlo, které dopadá na planetu, ale také i třeba teplota jádra planety nebo síla sopek a všech planetárních živlů. Taková úroveň vyspělosti umožňuje civilizaci mít planetu absolutně pod kontrolou. Pomocí celoplanetárního inženýrství by měla dokázat manipulovat s počasím a efektivně čistit prostředí planety od jakéhokoliv znečištění, jako je veškerý odpad nebo emise skleníkových plynů. S čímž se pojí i to, že by měla například zvládat zalesňovat planetu stejně rychle, jako je tempo těžby dřeva. Dostupná energie a míra pokroku takové civilizaci umožňuje kolonizaci vlastních měsíců nebo nejbližších exoplanet v jejím solárním systému. To je pro ně zároveň i nutností, protože vesmírné okolí planet je potenciálně bohaté na suroviny, které civilizace může využít pro výstavbu na své planetě. Například jen v naší sluneční soustavě obíhají okolo Marsu a Jupiteru zhruba 2 miliony asteroidů o průměru větším než kilometr, které jsou bohaté na železo a další kovy. Nachází se mezi nimi i velice reflektivní asteroid 16 Psyche, přezdívaný také Železný obr. Jehož průměr dělá neuvěřitelných 226 kilometrů a je tak klasifikován jako planetka typu M. To nejzajímavější na něm ale je, že tato masa je dost možná tvořena až ze 60% právě z kovu. Těžba takových asteroidů by pro civilizaci prvního typu byla důležitá pro stavbu nejen na vlastní planetě, ale právě i na přilehlých vesmírných objektech, jako jsou měsíce a malé planetky. Pokud by lidstvo dokázalo vytěžit takové vesmírné objekty, získalo by z nich tolik stavebního materiálu, že by nám ke stavění obrovských megastaveb nestačil ani celý povrch Země. Je proto velice pravděpodobné, že podobná civilizace prvního typu by velkou část těžby a průmyslu prováděla mimo svou domovskou planetu, kterou by tak i méně zatěžovala a využívala by ji primárně pro život. Fungovala by proto i velice globalisticky, využívala by jeden globálně používaný dorozumívací systém nebo jazyk, globální ekonomiku a v podstatě i globální vládu. Jde ale také zároveň o civilizaci, která je z celé škály v největším riziku vyhynutí. Vzhledem k tomu, že je stále vázána na svou domovskou planetu, může jí zastihnout událost, které říkáme takzvaně velký filtr. To je zjednodušeně myšlenka, že v průběhu vývoje života na jakékoliv planetě existují různé náhodné bariéry, které mu ve vývoji brání. Může jít třeba o nějakou biologickou překážku ve vývoji života, nebo o formu celoplanetárních katastrof, od pádu asteroidů do bledových až po supervulkány a další události specifické pro jednotlivé civilizace. Velký filtr je také hypotetickým vysvětlením, proč možná obrovské množství různých vesmírných druhů zanikne dřív, než se mohou stát vyspělou civilizací a dosáhnout byt jen prvního typu Kardašovovy škály. Ten je mimochodem také typem, kterému se z celé škály nejvíc blížíme my, lidstvo. Ale o tom až za chvíli. Typ 2 na Kardašově škále je takzvaná hvězdná civilizace. Její spotřeba je 400 kvadrilionů wattů. K tomu už pochopitelně nestačí pouze energie vlastní planety. A ten důvod, proč se jí říká hvězdná civilizace, je právě ten, že by měla dokázat zužitkovat i veškerou energii ze své nejbližší hvězdy. A vy se asi naprosto pochopitelně ptáte, jak? Pár let před Kardašovou hypotézou sepsal fyzik a matematik Freeman Dyson teorii o tom, že by podobný sběr energie bylo možné provést pomocí systému struktur obíhajících kolem hvězdy. Tato hypotetická megastavba tak dostala jméno Dysonova sféra. Skládala by se z pláště solárních panelů kolem hvězdy, které by zachycovaly vyzařovanou energii. Hvězdy jsou motory obrovského množství energie. Jejich neuvěřitelná gravitace zahřívá jejich jádro a drtí atomy k sobě, čímž v nich probíhá jaderná fúze. Když si jako příklad vezmeme naše Slunce, tak to produkuje energii o ekvivalentu 386 kvadrilionů wattů. To je celkový výkon, který Slunce vyzáří do vesmíru a odpovídá zhruba bilionu jaderných bomb o síle 1 megatuny každou jednu vteřinu.
Protože je ale Slunce od naší planety vzdáleno asi 150 milionů kilometrů a Země má poloměr zhruba 6300 kilometrů, zachytí naše planeta pouze 400 miliontiny tohoto výkonu. Nicméně, pokud bychom ji dokázali všechnu využít, tak jediná sekunda slunečního záření by stačila k napájení celého světa na 500 000 let. A teď si představte, že ve vesmíru najdeme i hvězdy, které jsou 100x masivnější a vyzařují i 1000x víc energie než naše Slunce. Takové hvězdě říkáme hyperobr. No a právě ke sběru energie z hvězd by měla sloužit ta hypotetická Dysonova sféra. K jejímu vytvoření by ale bylo pochopitelně potřeba vypořádat se s obrovským množstvím problémů, které by dokázala překonat jen velice vyspělá civilizace. Například by její stavba vyžadovala superpevné materiály s pevností značně převyšující jakýkoliv nám momentálně známý materiál. Problém by byl i v samotné gravitaci hvězdy a taky v tom, že by se uvnitř nejspíš hýbala a mohla by sféru kompletně zničit. Hlavní důvod, proč s tímto konceptem Freeman Dyson přišel, byl, že taková technologie by měla být ve vesmíru viditelná. Ne tedy jen kvůli její velikosti, ale protože by došlo k rozsáhlé přeměně světla hvězdy na infračervené záření, které by pro spektrální hvězdy bylo netypické. No a tím pádem by mohla být v mezihvězdných vzdálenostech detekována taková hvězda, která by okolo sebe měla megastrukturu podobnou Dysonově sféře, protože by měla jiné vlnové délky světla než ostatní hvězdy. Pár takových kandidátů bylo dokonce v minulosti objeveno, šlo ale spíš o zajímavosti než o jakékoliv důkazy o vesmírných megastavbách, takže se stále bavíme jen o hypotézách. Typ 3 na Kardašově škále je galaktická civilizace. A jak napovídá její název, dokáže zužitkovat energii z celé své galaxie. To dělá kolosálních 40 sextilionů wattů. Mezi to spadá energie nejen celých slunečních soustav, ale třeba i sběr energie z černých děr a jejich gravitačního pole, což je konkrétně teorie lidstvu známá jako Penroseův proces, se kterou přišel britský fyzik Sir Roger Penrose. Každá rotující černá díra má totiž kolem sebe takzvanou ergosféru. Tato oblast se nachází ještě před horizontem událostí a je to oblast časoprostoru, která je rotací tažena rychleji, než je rychlost světla. Pokud do ergosféry vstoupí kus hmoty, tak se následně rozdělí na dvě části. Jedna část padá za horizont událostí do černé díry se zápornou hmotností energie, ale ta druhá z černé díry unikne s větším množstvím energie, než které bylo potřeba k tomu, aby do černé díry vstoupila. V podstatě tak nějak tušíme, že technologická vyspělost nějaké potenciální vesmírné civilizace může být téměř mimo naše chápání. Víme, že by musela pracovat s obrovským množstvím energie, ale jak přesně by to vypadalo, se můžeme jen dohadovat. Zůstává tak ale ta hlavní otázka, kterou jsme si položili na začátku videa, při sledování neznámých objektů v naší atmosféře. Pokud by se k nám někdy nějaká mimozemská civilizace dostala, jak by něco takového mohlo vůbec vypadat? Protože nakonec stále existují dvě možnosti. Buď jsme ve vesmíru sami, nebo nejsme. Obě jsou stejně děsivé. Tuto větu pronesl autor sci-fi Arthur C. Clarke. Narážel na to, že ač se může zdát ta absolutní samota ve vesmírné temnotě jako něco děsivého, tak ani ty nekonečné možnosti toho, co všechno může vesmír skrývat, by nás neměly nechávat úplně klidnými. Protože myšlenka, že život existuje i mimo naší planetu, je sice na jednu stranu naprosto fascinující, ale v momentě, kdy začneme polemizovat, jak by takový první kontakt s vesmírnou civilizací vlastně mohl vypadat a jak by se asi zachovali k nám, lidem, zjistíme, že ta samota nakonec možná není až tak špatnou variantou. Momentálně jedinou vesmírnou civilizací, ze které můžeme čerpat nějaké informace a udělat si obrázek o tom, jak se taková civilizace vyvíjí, jaké jsou její ambice, jak se chová, jakou má historii, je lidstvo. V tuto chvíli je lidstvo na Kardašově škále na úrovni 0,72. Toto číslo vychází z klasifikace, o kterou Kardašovovu škálu obohatil astronom Carl Sagan. Ten mezi hlavní typy civilizací zařadil další přechodné mezitypy, které dále vychází z Kardašových výpočtů. Jen pro představu, období druhé průmyslové revoluce je na škále značeno jako civilizace na úrovni 0,5 a období Římské říše až po konec středověku zaujímá úroveň 0,3. Když do Severní Ameriky dorazil Kryštof Kolumbus a Evropané zdecimovali místní obyvatele, tak se odehrál technologický střet dvou civilizací, který je vyloženě známý svou nerovnováhou a tím, jak moc byli Evropané proti místním obyvatelům technologicky vyspělí.
Na Kardašovově škále bychom tyto dva střety mohli označit jako zhruba úroveň 0,2 pro severoamerické indiány a 0,3 pro Evropany. Proto pokud by nás kontaktovala výrazně vyvinutější civilizace druhého nebo třetího typu, tak by ten rozdíl mezi ní a lidstvem byl 10x až 30x větší, než byl technologický rozdíl mezi indiány a Krištofem Kolumbem. Takový rozdíl si v podstatě ani nedokážeme představit a technologie, které by taková civilizace využívala, si můžeme jen domýšlet. A přitom by to byl v podstatě jen důsledek toho, že měla ve svém vývoji trochu náskok. V případě lidstva byl vývoj nejdřív trochu pomalejší, ale později můžeme vidět, jak moc pomáhají už vynalezené technologie ve vývoji jiných, teprve zkoumaných. I ty nejfantastičtější předpovědi z 19. století o tom, jak se budou technologie vyvíjet ve 20. století, tento vývoj naprosto podcenili. Lidé byli ve svých představách o budoucích technologiích omezení tím, co znali. Proto si představovali vynálezy jako domy na kolečkách nebo zvláštní lodě, které nesou plynové balóny a létají tak nad vodou. Místo toho dostali v roce 1914 první komerční letadlo, aby ještě v tomtéž století proběhl let, který za den urazil přes 20 000 kilometrů. Rozdíl mezi těmito dvěma událostmi je 83 let. Je to jako efekt sněhové koule. Čím větší je, tím víc sněhu se na ní nabaluje. A stejně tak se i náš technologický vývoj v posledních letech zrychloval čím dál víc. Na grafu by to vypadalo zhruba nějak takhle. Představme si proto civilizaci, která by se vyvíjela podobným tempem a způsobem jako lidstvo. Ale začala by se během vývoje vesmíru vyvíjet o něco dřív. A to o pouhých 0,7% stáří vesmíru. To by znamenalo, že by měla náskok milion let. A pokud jsme si nedokázali představit vlastní technologie o 100 let dřív, představit si takovou civilizaci se asi ani nemusíme pokoušet. Když se proto vrátíme k tomu citátu Artura C. Clarka, tak v takovém případě musíme skutečně jen doufat, že natolik vyvinutá civilizace by neměla podobné plány jako Evropané a Krištof Kolumbus, když dorazili do Ameriky. Protože těch paralel by v takovém setkání bylo nejspíš víc než dost. Civilizace druhého a třetího typu jsou v podstatě vesmírnými kolonizátory, protože k udržení své energetické spotřeby musí mít dostatek zdrojů, které ve vesmíru hledají. Cesta k Zemi by je pochopitelně nějaké zdroje a energii stála, což zvyšuje pravděpodobnost, že by po příchodu chtěli z této cesty něco mít. Je to přístup podobný tomu, který jsme viděli v historii lidstva už nespočetněkrát. Víme to sami o sobě a trochu předpokládáme, že jiné civilizace takové mohou být taky. Abychom na toto téma ale nenahlíželi jen pesimisticky, tak z vlastní historie také víme, že s pokrokem přichází i určitá forma osvícenství. Civilizace, která žije v relativním blahobytu a přebytku zdrojů, bude pravděpodobněji řešit i různé morální otázky a etiku svého počínání. Minimálně tedy za předpokladu, že morálka a etika jsou součástí jejich uvažování a kultury. Třeba by i vesmírné civilizace z Kardašovy škály měly své vlastní filozofy, jejichž učení by následovaly. Je to v podstatě jen takové polemizování o tom, do jaké míry by nám naši vesmírní spolubydlící mohli být podobní. Nicméně lidstvo má před sebou ještě velký kus cesty, než se bude moci stát vesmírnou civilizací. Sám Nikolaj Kardašov věřil, že by se Země mohla stát civilizací prvního typu někdy ve zhruba 23. století. A abych byl upřímný, tak těžko říct, jestli se tam vůbec dostaneme. V naší současné fázi vývoje nás může vyhubit ten zmíněný velký filtr, který si můžeme velice snadno přivodit i naším vlastním počínáním, pokud si nedáme pozor. A bylo by velice obtížné stát se planetární civilizací bez obyvatelné planety. Ale o tom zase někdy příště. Díky, že jste se dívali, pokud byste chtěli vidět víc videí na téma vesmíru, tak tady je všechno pěkně pohromadě v jednom playlistu. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci a vy se mějte galakticky.